Tak pro nás těžké utkání. Víme, že Kladno boje o každý bod a není to tady jednoduchý, protože malý hřiště a to trošku specifický. A my jsme rádi, že jsme hlavně ustáli první třetinu, že jsme neinkasovali a jsme ji odehráli na 0-0. Pomohli jsme si přesilovou hrou ve druhé třetině, což bylo strašně moc důležitý. Dali jsme na 1-0 a samozřejmě hodně nám pomohlo i o přestávce. Jsme si pár věcí řekli, jak chceme hrát. Vyšlo nám to, dobře jsme odbránili, z breaku jsme dali druhý, v zápětí třetí gól a tím si myslím, že jsme se trošku uklidnili, ale taková kaňka je, v závěru znova jsme udělali zbytečně fauly a musíme v tomhle tom být jaký zodpovědnější. Nicméně samozřejmě kluci to dneska odmakali, že pochvala do kabiny a jsme rádi, že po těch dvou prohrách jsme to zastavili, jsme získali tři body, což je pro nás hodně důležitý a musíme se později připravit na dalšího soupeře. Já jsem chtěl začít, že kdyby jsme dali v první třetině gól, asi by ten základ byl trošku jiný, ale to je furt kdyby. My jsme ten gól nedali dneska zase ani jeden, brankář soupeře to měl velice jednoduchý, všechny puky viděl, my jsme vůbec nebyli před bránou, jestli jsme se tam nedostali pořádně, kromě celý byli od obránců, celý byli z rohu, celý byli všať, ale prostě jsme se nedostali k bráně, soupeř nám dal v přesilovce gól, my jsme se přesilovkou nepomohli, ve třetí třetině už soupeř hrál úplně v klidu, dal si to tam vzadu, pohlídali si to vedení, dali ještě góly, prohráli po osmí řadě a musíme se z toho nějak dostat.